Hezký den, vítám vás u 13. Apple novinek magazínu SuperApple.cz. Pojďme se podívat, co zajímavého se v uplynulém týdnu událo. iPad kanibalizuje prodeje netbooků a ostatních levných notebooků. Zatímco Apple tablet nemířil jako primární počítač do domácností, 44% kupujících dalo přednost právě iPadu před netbookem nebo levným notebookem. A s podobným názorem na iPad se stále častěji setkávám i ve svém okolí. Stále slýcháme informace, že Apple má výborný marketing a že za reklamu utrácí obrovské peníze. Ovšem není to tak úplně pravda, především ve srovnání s konkurencí. Jak můžete vidět na grafu za mnou, výdaje na propagaci jsou u marketingu Microsoftu násobné s těmi jablečnými. Avšak stále jsou násobně vyšší než reklamní výdaje Google za mnou. Nový tablet Apple iPad je ve 13 velkých městech Spojených států totálně vyprodán a Apple připouští, že podcenil zájem a že poptávka vysoce převyšuje skladové a výrobní možnosti. A u iPadu ještě chvíli zůstáváme. Apple potvrdil, že se tablet začne 28. května prodávat v 9 vybraných zemích. V Austrálii, Kanadě, Francii, Německu, Itálii, Japonsku, Španělsku, Švýcarsku a Spojeném království. Ale neradujte se, Česká republika mezi nimi není a při pohledu na eurové ceny snad ani není o co stát. Modely z Wi-Fi se budou prodávat za 499, 599 a 699 eur. 3G verze každého z nich pak je ještě o dalších 100 eur dražší. Současně Apple také zveřejnil seznam zemí, ve kterých se iPad začne prodávat až v červenci a Česko mezi nimi také není. Potvrzuje se tak náš původní předpoklad, že oficiálně se s iPadem v Česku setkáme nejdříve na předvánočním trhu. Ovšem otázkou zůstává, jestli jej tou dobou bude vůbec ještě chtít někdo kupovat, protože všichni vážní zájemci si jej již dávno přivezou ze zahraničí. Nokia žaluje Apple o další 3 patenty. Ty prý porušuje také tablet iPad a nejen chytrý telefon iPhone jako dříve. Nokia tuto žalobu tentokrát podala u soudu ve Wisconsinu, který je známý rychlým řešením patentových sporů. I tak se však nedá očekávat rozsudek dříve než za rok. iPad můžeme rozšířit o běžný USB port prostřednictvím přídavné redukce nazvané iPad Camera Connection Kit. Již dříve jsme informovali, že tato redukce je schopná komunikovat nejen s běžnými fotoaparáty, ale třeba i s USB reproduktory, sluchátky nebo klávesnicemi. A podle posledních informací je nyní potvrzeno, že tato redukce je schopná pracovat také s obyčejnými externími pevnými disky nebo flashovými klíčenkami. Patentem pro tento týden je vestavěný senzor srdečního tepu v iPhoneu spojený s MobileMe, schopný rozpoznat uživatele právě podle srdečního tepu. Můžeme tak na dobro zapomenout na obyčejná uživatelská hesla? Již o víkendu jste si mohli na SuperiPhone.cz prohlédnout video připravovaného iPhoneu 4. generace. Video pochází od opravny Smartphone Medic a ukazuje kovové tělo a přední panel s displejem. Po jeho shlédnutí snad již musí pravosti tohoto telefonu uvěřit i ti největší nevěřiči. To je pro tento týden vše a těším se s vámi všemi příští týden opět na viděnou. Až v červenci a Česko mezi nimi opět není. Potvrzuje se tak náš původní předpoklad, že oficiálně se v iPad...